Takže, čau a dneska se v našem bleskovém rozboru podíváme na francouzského spisovatele Guido Maupassana a jeho povídku Kulička. Měl bych to teoreticky se stihnout za pět minut, takže nebudu ztrácet čas. A stejně všichni víme, že to za pět minut nejspíš nestihnu. Takže, Guido Maupassan byl francouzský spisovatel, jeden z nejpopulárnějších autorů 19. století. Přátel se s dalšími významnými autory své doby, jo, třeba s Rusem, s Turgeněvem, s anglickým básníkem Swinburnem nebo s dalšími slavnými francouzi, s Flauberem nebo s Emilem Zolou. A jeho dílo se často řadí k naturalismu, to by platilo třeba o románu Petr a Jan. A v některých jeho dílech jsou přítomné i prvky hororu nebo fantaskna, ale to jsou díla, která už dneska se moc nečtou. Ale největší roli v jeho poetice hraje ten tradiční francouzský realismus. Ještě z dalších jeho pros bych asi zmínil romány Miláček nebo Příběh jednoho života. No. Um. Podle jednoho ruského spisovatele, který nespomenu, podle kterého možná to byl Turgeněv, příběh jednoho života měl být druhý nejlepší román ve francouzské historii po Igových bídnicích. No a Mopasán byl v mnoha ohledech úplně typický básník. Měl dobré vzdělání a z krátkého studia na kněžském semináři se odnesl celoživotní nenávist k náboženství a obecně byl celkem samotář. Neměl rád lidi, neměl rád společnost, trpěl depresemi a chorobným strachem ze smrti. A nakonec krásně po spisovatelsku zemřel v bázenci na syfilis. A pro širší kontext kuličky je taky dobré vědět, že on se jako dobrovolník zúčastnil prusko-francouzské války. Jo, ta probíhala na začátku 70. let 19. století a právě v jejich kulisách se kulička odehrává. No a teď teda k samotnému dílu. Takže je to rozsáhlá povídka, možná by se dalo říct, že i novela. A odehrává se za prusko francouzské války, jak jsem řekl už. A jelikož je to, tohle je vyloženě užitkový rozbor, tak zmíním i ty nesmysly, které se obvykle chtějí k maturitě. Takže dílo je psáno v uvozovkách R to řeknete učitelům, ale mezi námi budeme říkat, že to je vyprávěno heterodiegetickým vypravěčem. Odehrává se to přísně chronologicky, Řeknete učitelům, ale mezi námi víme, že to vyprávění je lineární a postrádá a na lepse i pro lepse. Jo, tedy skoky v čase dozadu nebo dopředu. No učitelem řeknete, že vyprávěč není vševědoucí, protože vyprávění omezuje jenom na popis a nebo na reprodukci promluv postav. Ale jejich myšlení přímo nevidíme. Ale mezi námi tomuhle se říká vnější fokalizace, ale v několika případech je tady i něco jako kolektivní fokalizace. Jo, to znamená, že na některých místech ten vypravěč konstatuje, co si všichni tak nějak v tu chvíli mysleli. Jo. Zároveň taky nelze úplně určit hlavní postavu. Jo. Sice samozřejmě podle názvu se nabízí, že hlavní postava je kulička, ale ona jako nemluví víc než ostatní členové té výpravy a není věnováno víc pozornosti. Jo, takže těžko říct. A co se týče jazykového plánu. Tak ten. V souhladu ze standardy toho francouzského realismu funguje vlastně na, na kontrastu mezi spisovnou řečí vypravěče při popisech a mezi hovorovými promluvami postav. Je tohle opět patrné hlavně u té kuličky, protože tu její řečí, jako nižší se zdůrazňuje, že ona má oproti ostatním postavám vlastně horší původ a, a společenské postavení. Takže stručně ději. Takže skupina občanů francouzských prchá v dostavníku z města jednoho, ke kterému se blíží válečná fronta. A to osazenstvo toho dostavníku je celkově hodně různorodé. Jsou tam dvě jeptišky, které mimochodem za celou dobu vyprávění vlastně skoro nic neudělají ani neřeknou, jenom se modlí a tváří se pohoršeně. A pak jsou tu vlastně zástupci různých druhů vyšší společnosti a doprovázení manželkami. Takže tu je jeden šlechtic, továrník, demokratický politik, takže rozumí v té době vlastně rebel, opozičník, protože to není royalista, a taky jeden bohatší, drobnější obchodník. No a jediná členka výpravy, která není z vyšší společnosti, je právě prostitutka Elizabeta, zvaná Kulička. Kulička si ji říká, protože je prostorově výrazná, když vypravěč se nerozpakuje a píše, že je tlustá. Ale taky říká, že je svým způsobem sexy. Tak, no a všichni ji očividně pohrdají, ale pak je jim dobrá, když všichni mají hlad a nemají co jíst, ale ona jediná si prosíravě vzala zásoby jídla na cestu, takže se s nimi rozdělí o to. No a od té chvíle se k ní chovají o něco líp, ale pořád tušíme, že vnitřně se jí jakože štítí. To a... tohle je samozřejmě jedno z hlavních témat této povídky, protože ta jejich nějaká zdánlivá morální nadřazenost oproti ní je fakt jenom zdánlivá. Jo? Oni jsou to všechno de facto zbabělci, rádo vlastenci, ale ne ve skutečnosti. A jedna z těch manželek se dokonce s oblibou kurví svojáky, když zrovna manžel není doma, takže ona není vůbec o nic lepší než samotná ta kulička. No ale následně teda dojedou do dalšího jednoho městečka okupovaného Prusy, jo, je to prusko-francouzská válka a francouzi prohrávají, a tady teda chtějí přenocovat a najíst se v hospodě, že? No a zde se taky mimochodem projeví další paradox tohohle díla, totiž, že vlastně většina těch pruských vojáků se chová k místním obyvatelům naprosto slušně. Jo, tady, protože jsou to normál, normální kluci někde z východu, jo, ani to nemusí být Němci, možná jsou to Poláci nebo Lotyši nebo já nevím co. No a jim je ta válka ukradnená, že jo? Oni by nejradši byli zpátky doma na farmě se ženou a s dětmi. A, a v protikladu k ním právě ti Francouzi se chovají naprosto konformisticky. Jo, oni předstírají mezi sebou vlastenectví, ale zároveň nadbíhají těm důstojníkům vlastně okupantské armády a pokouší se z té situace vytěžit něco pro sebe. No a ve městě je teda jeden pruský důstojník, který se usmyslí, že se s kuličkou vyspí. A tímhle podmiňuje to, že té výpravě dá povolení k odjezdu z toho města. A opět je to od něj sice trochu prasárna, ale aspoň má dost slušnosti na to, aby ji o to normálně požádal. I když by mu určitě prošlo, jo, kdyby ji prostě vzal a znásilnil. A někdy jsem se vlastně ani nezamýšlel nad tím, jestli pak je zaplatil. Je to v textu vyprávěč nezmíní a já vím, že to asi není úplně důležité, ale docela mě to zajímalo jenom aby si člověk mohl doplnit obrázek charakteru toho důstojníka pruského. No a každopádně kuličce se do toho nechce, už protože ona jediná je vlastně skutečná vlastenka a prusáky ze srdce nesnáší. No ale ostatní k tomu vlastně donutí. Začnou ji přemlouvat a přímo i nepřímo manipulovat, například pomocí vlastně příkladů z historie nebo i z Bible, že když je na když je na hrdinsky obětuje své tělo, aby pomohla národu proti nepříteli, že klasický případ tohle je Judita, že je židovka, která okupa, vlastně nepřátelskému generálovi Holifernovi se nabídla, že mu zatancuje a pak ho opila a uřízla mu hlavu. No kulička nikomu hlavu neuřízne. No, a kulička na to nakonec přistoupí a když skončí, tak ten důstojník dovolí našim hrdinům nehrdinským odjet z toho města. A tady, jak narrativ začal, tak i končí. Až na to, že se celá ta situace obrátí. Protože to je klasický literární postup, že mám nějaký rámec toho vyprávění, ovšem s tím, že začátek a konec, že se nám obrátí si ty situace. Takže zatímco na začátku kulička měla co jíst, jediná a rozdělila se o své jídlo s ostatními, tak teďka ona je jediná, kdo nemá co jíst, protože se ráno toho dne ve zmatku nestihla vlastně ani zabalit. No a věřte, nevěřte, spíš asi věříte, tak nikoho nenapadne se vlastně s ní rozdělit o svoje jídlo. A protože parafrázuji, co jim je mě po té kurvě, že? Takže na této proze vlastně není moc co interpretovat, protože je hodně přímočará a všechny myšlenky jsou vyjádřené velice explicitně. Jo? Je to jedna velká kritika vlastně všech vrstev společnosti, ať už buržoazie nebo aristokracie, jo? ale kromě té nejnižší vrstvy společnosti. Kde jsou sobecky a pokrytecky a arrogantně se chovají vlastně všichni. Je ptišky, že je tedy klér, a šlechtic, politik, představitelé buržuazie a nejhorší ze všeho jsou ty jejich paníčky, že? Které v životě nedokázaly nic jiného, než se vdát. Protože ti jejich manželé si aspoň ten svůj majetek museli nějak odpracovat. No ale naproti tomu ty manželky ty neudělaly v životě vůbec nic. Nevytvořily žádnou hodnotu. A přece oni, oni ze všech těch postav se projevují nejvíc arrogantně v určité kuličce. Která taky si to své živobytí musí docela tvrdě odpracovat. No a naproti tomu chudí vojáci nebo prostitutka, sice taky nejsou žádní jako velcí charakterní hrdinové. Obecně ty v realismu většinou postrádáme. Jo, nevedou nějaké příkladné životy. Ale při nejmenším dokáží udělat aspoň, nebo ukázat aspoň nějakou základní lidskou slušnost a soucit a náležitost. Takže to je asi všechno.